Po zhodnocení soustředění našeho týmu jsme poprosili trenéra brankařů a takovou dobrou duši týmu, Káju Podhajského. Káju, ahoj, a poprosím tě, řekni nám, jak to tady probíhalo a jak jste vy jako trenéři byli nebo nebyli spokojeni. Tak ahoj, já si myslím, že soustředění tady, co jsme si řekli, tak se splnilo. Víceméně to bylo herní soustředění, odehráli jsme tady de facto 4 přátelské utkání a myslím si, že to splnilo svůj účel. Netrápila nás, troufnu si říct, tolik zranění, snad jenom mladý Hašek musel odjet, ale je jeho zranění nějaké vážnější povahy, nevíš, máš už nějaké informace? Tak momentálně ještě žádné informace nemám, vím jenom, že by se měl podrobit magnetické rezonanci, kterou by měl zajistit náš lékař Martin Korbel, a pak budeme asi chytřejší. Já si myslím, že to nebude nic vážného, že to bude nějaké možná přetížení z těch tréninků, které jsme tady absolvovali, nebo něco drobného ze zápasu, ale myslím si, že bude Dominik v pořádku a že se brzy zapojí do přípravy nebo do tréninku. Dnes se do zápasu zapojil již také Franta Čech, který se vrátil z Gruzie. V jakém přijel stavu? Je v pořádku? Bude moct naplno trénovat? Tak je v pořádku. Je pravda, že Fanda tam moc neodehrál. Nastoupil tuším na jeden zápas na poslední minuty. Takže určitě teďka budeme muset malinko něco dohnat, ale zdravotně je v pořádku, přijel plný chuti a myslím si, že by to neměl být nějaký vážný problém, že během pár dnů se určitě dostane do pohody a bude platným hráčem týmu. Děkuju a ať se vám daří v nové sezóně, Kájo. Jo, není zač a fanděte nám.